Čau, čau, dneska vás vítám u mého dalšího dílu. Vidíte, vaříme do té terárie. Já mám terárie jenom kvůli tomu, protože nemá javu. Protože prostě s javou se to prostě nedá Minecraft hrát, takže parím. Jo, a jestli nevíte, jak si zakraftit to zasraný meč, tak dáte takhle vedle toho stůlku, máte vyrobený. A tady máte už luk, tady už máte meč. Ty vole, zavřít, ne, já ji zabiju svým novým. Že jo, mečíkem a zbiju. Tak, s bohem, zombie. No teďko nevím, něco tady teďko instaluji na druhém počítači, aby jsme si tady mohli s někým zaparit, jestli to možná půjde. Aby jsme si zahráli jeden server. Server bude puštěný na tom druhém počítači, protože tady budeme pouštět Fraps. A to by byla prdel. A nejlepší je v tady té hře, jestli tam můžete mít více než 64 kostek v jednom. Tady máme kladívko, zasraný, že jo. No, použil ze dřeva, hele. Zničit. Steve, děláme tady šípy, máme luk. Dělal jsem luk. Já jsem si kurva nevyrobil luk. Ty vole, já jsem debil. Bacha! Já je uteču, aby zabili tady to našeho. Ale už začíná být ráno. Ty vole! Aj! Kurva, vy zasraný zombie! Začíná být ráno, už vidím slajma. Vlastně chtěl bych být dopravný Minecrafták, jo? Ne. Zavře, ty vole, to jsou lagy jak kráva. Dobrý. Hlavně se to bude lagovat to video teďko, to chápu. Kurva. Sraný. Teďko tady budu hledat srdíčka. Jo. Srdce jsem našel někdo úplně v prdeli. Musím doprava. Pec. Nevím, na co je pec. Nevím, jak ji otevřít. To ten máme. Tak teď jsme vedle pece. Jo, takhle. Tak tam si můžu to takhle zavařit. Musím zavařit železo, těpéro, krajprik. Ale musím zakraftit něco. Ty vole, zavřít dveře. Tak, ty nezničí. Live. Hele. A máme o srdce víc? To dobrý. Já ani nevím, jestli si to zakraftil. Gladios, 8, to ne. Kurva. Počkat, kurva. Chci něco jiného.